Zápas skončil, Budějovice prohráli se Spartou 2-4, asi ten rozdíl nebyl tak veliký v té hře přece jenom. No, já si myslím, že ve hře ne, já si myslím, že se to muselo líbit lidem, co přišli, výborná atmosféra, bohužel my jsme udělali, myslím, že jsme dostali z těch 4 gólů minimálně 2, laciný, hloupý, bohužel, no, Sparta nás potrestala, je to kvalitní špičkový český klub, který hraje nahoře a tohle oni strestají, že jo, takže tohle bylo z naší stránky luxus a to jako ze Spartu hrát 4-4, to by musela být opravdu velká náhoda. Asi hodně důležitý byl ten první gól, tam tomu předcházela sporná situace, taková výhoda, nevýhoda ze strany rozhodčího. Tak určitě, no, tak rozhodčí nechal výhodu, pustil to, pak jsem se ho ptal, říkal, že prostě faul na Nitryho nebyl, ale spíš si myslím, že tam byla ztráta balonu a my jsme to tam špatně vyřešili vzadu. Možná jsme mohli trošku vystoupit ven, aby ten, já nevím, kdo to teda dával, ale asi by byl v pětce malý a asi by byl v offsideu. Zůstali jsme tam viset a oni to potrestají do kabiny, gól ze Spartou. To je prostě, to je smrt a myslím si, že to byl jeden z důvodů, který rozhodl. No. Pak jsme dali na 2-1, ale zase v zápětí dostaneme, zase nám odskočili o 2 góly a to je těžký. No. Jak říkám, ale myslím si, že pocit, že můžeme jít se vstyčenou hlavou, protože dneska si myslím, že ten fotbal byl z naší strany koukatelný. Samozřejmě Sparta měla víc střeleckých pokusů, víckrát trefila bránu, vy jste měli 100% produktivitu, si ještě snižoval, alespoň na 4-2, tam si asi viděl, kam to budeš kopat. Tak určitě, no, tak je to na vápně, tam je to o tom, že buď se to trefí, nebo to jde nad, ale jak říkám, je to sedlo. Škoda, že to nebylo nějak víc kontaktní, ale ještě furt jsme měli čas. Myslím si, že ještě tam nám prolítla potom standardka, rohový kop. Je to o té koncentrovanosti, prostě v té 16, tam to se to rozhoduje a dneska z těch standardek si myslím, že jsme mohli vytěžit daleko víc. Co k VUK? Asi se hodně těžko hlídal VUK dneska. No, tak jsme se přesvědčili o tom u toho 4. gólu, že jo. Je silný na balonu, prostě těžko se odstavuje. Já teda tu čest jsem neměl se s ním utkat tělo na tělo, ale asi bych odlít, ale jak říkám, no, dneska to měl za úkol Lengy, protože jsou asi tak postavově stejný. Je to, já říkám, no, mrzí to, je to první zápas, 4 góly. Nevadí, musíme se z toho oklepat, je začátek ligy, jedeme hned v pátek, hrajeme další zápas a na tenhle zápas už musíme zapomenout mise na Duklu. Co Dukla? Dukla je nováčkem ligy, hraje po druhý doma vlastně hned v úvodu. No tak hraje po druhý doma, po první ztratila, takže určitě budou chtít to napravit, ale já říkám, my z té minulý sezóny máme co napravovat, protože my jsme hráli venku katastrofálně a my teď musíme začít líp a já si myslím, že když budeme hrát tak, jak jsme hráli dneska, tak určitě to přinese svý ovoce i venku.